Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zkusíme po chvíli otevřít boxíček. Máme tady nováčka. Nováčka krásného zrzečka, ale velmi takový jako vážný případ, který budeme zkoumat, protože on měl v té původní lokalitě neurologické potíže. Od pohledu je starší, protože byl odchycený v odpoledních hodinách večerních, se dostal na kliniku, tak zkrátka dobře byl přijatý přes pražskou kliniku, kde se mu dostalo takového toho základního vyšetření, rozboru krve a zkrátka dobře testy na smrtelné choroby a tak dále. Byl na naší klinice, pražské klinice ve centru. A zkrátka dobře ta vstupní prohlídka proběhla. Nicméně my budeme Kocourka vlastně sledovat dál. Já jsem se trošku špatně pohla. My budeme Kocourečka sledovat dál, protože on má výraznou neurologii tělíčka. Má schnilé zoubky, výtoky z očiček, rýmu, svrab v ouškách, je plný vlastně parazitů. A my takovéto zásadnější vyšetření, takovéto podrobné vyšetření, které děláme, čili že až se on uklidní, tak uděláme sonografii bříška tady, protože ono to nebylo dopředu jakoby nutné, Kocourek nevykazuje, že by krvácel do bříška a tak dále, ale podíváme se na něj blíže a uděláme i tím, že má neurologii tělíčka, tak odebereme vzorek vlastně na průzkum vzorek krve, který zašleme do diagnostické laboratoře, protože jeden z těch faktů je, že tu neurologii může způsobovat prodělaná nemoc v minulosti, například panleukopenie. Může to způsobovat spousta událostí, poúrazový stav, takže určitě si uděláme v klidu vlastně rentgenové snímky, už tam nějakou dobu s tím byl a tak dále. Ale hlavně budeme zkoumat také toxoplasmózu, protože toxoplasmóza je parazit, který napadá nervovou tkáň a tak to zkrátka je a může tu neurologii tělíčka způsobit. Nebyl by to první ani poslední případ. On si musí zvyknout. Já natáčím vlastně v den, kdy jsme ho přivezli z kliniky. A na klinice byl přes noc chlapeček z Ústecka. Takže on si musí zvyknout, ale my jsme ho s paní doktorkou měli vytaženého na stole. Jo, když jsem si ho vyzvedávala na klinice, tak jsme ho ošetřovali na stole vyšetřovacím a dal se ošetřit, ale on si potřebuje zvyknout zase na nové zvuky, nový zvukový diagram, neví, kde je a tak dále. Takže něco malinko nám tady zbaštil, je to dobrý, ale to nic neznamená, bude tady probíhat inkubační doba rozličných nemocí, budeme prostě Kocourka zkoumat, zatím o něm víme pramálo, jenom to, co nám popsali, moc hodné tety krmičky a tak to zkrátka je a určitě, já jenom se na něj podívám a vidím i tíky v té hlavičce, že prostě ta neurologie tam je. Přáteličkové, Ivánek se s váma loučí, my vám dáme vědět, budeme vám podávat zprávičky podle toho, jak se nechá či nenechá natočit, ale určitě přátelé, to nebude nic jednoduchýho řešit tady Ivánka Srdíčkového. A on klame tou srstí, protože on je hubenoučký. A já vím, jak tady byly tety z Ústecka krmičky na bazárku a říkali, že se obávají, aby se vůbec podařilo vlastně Kocourka odchytit a že to s ním je bídný, že opravdu byl popisován, a že se tam choval jako chudáček, který může prostě se mu něco stát tím, že tu neurologii tělíčka má a tím, že je chudáček, že tam může někde umřít. Vyhráno nemáme ani tady, uvidíme, prostě teď bude probíhat inkubační doba různých onemocnění. On i jakoby ten dech nemá klidný, ale on se potřebuje především i sklidnit celkově. Takže přátelé, mějte se krásně, děkujeme. Naschledanou, ozveme se zase.